Hezký den, milí posluchači. Leukémie, komu z nás nezatrne, když toto slovo slyší? Vážné onemocnění, které díky výrazným pokrokům medicíny a také registru dárců kostní dřeně nemusí být fatální. Naším hostem je vedoucí lékař Českého národního registru dárců kostní dřeně a primář hematologicko-onkologického oddělení fakultní nemocnice Plzeň, Pavel Jindra. Vítám vás, dobrý den. Hezké dopoledne. Už se nemusíme tolik obávat, když uslyšíme diagnózu leukémie? Tak slovo leukémie, diagnoza leukémie není jedna. To je takové klubko diagnóz. To je několik desítek diagnóz v podstatě. A od diagnóz, které jsou v podstatě vám nějak, některak neskracují život nebo jsou dneska dobře léčitelné tabletkami, jak jste zmiňovala bývalého ministra pana Luxe, který zemřel na transplantaci pro chronickou milodní leukémii, tak to je typ leukémie, kterou dneska ten člověk bere každý den ráno jednu tabletku a v podstatě mu to život nikterak neskracuje. A obvykle když to řeknu cynicky, umírá na to, co ostatní v populaci, na vysoký tlak, na, na, srdeční nemoci nebo na úraz nebo na podobně. A není nutná žádná transplantace? Není nutná nic, žádná transplantace. Lék. Těch leukémí, takovýchto typů leukemí přibývá. A pak jsou, to jsou většinou chronické leukémie, a pak jsou akutní leukémie, kde u části z nich také dokážeme vyléčit chemoterapii nebo moderní, moderní cílenou biologickou, takzvanou biologickou léčbou. Nicméně pořád zůstává velká část agresivních akutních leukémií, které standardní chemoterapii nebo chemoterapii v kombinovanou s biologickou léčbou vyléčit stoprocentně neumíme a v tom případě musíme léčit transplantací krevetvorbu někdy. Vlastně celou tu krevetvorbu toho člověka, tu nemocnou krevetvorbu, nahradíme zdravou krevetvorbou dárce. Hmm. Kdy, já ještě se zastavím u pana Luxe, kdy došlo vlastně k tomu zlomu? Jinými slovy, jak dlouho, kolik let ještě potřeboval Josef Lux, aby žil dál a mohl žít dál a být léčen? No, to je, to je zajímavá otázka a pan Lux měl v podstatě strašnou smůlu, protože on byl transplantován, tuším, že v roce 1999 v ano. americkém světlu a zemřel na komplikace té transplantace a někdy od roku 2000-2001 vlastně se začaly používat, byly k dispozici tabletky, které specificky, léky, které specificky blokovaly ten změněný patologický gen, který vedl k projevu, ke vzniku té leukémie. Takže dva, tři roky a mohl by brát jenom tabletky. Hmm. Jak moc pomohl pacientům v léčbě právě registr dárců kostní dřeně? Jak moc zásadní byl? E, to... Dá se vůbec třeba říci, kolik lidí už zachránil? Myslíte Český národní registr dárců Přesně dřeně? Tak. Obecně. Myšlenka registru dárců kostní dřeně vznikla už někdy počátkem 70. let v Anglii. A nevím, jestli na to čas, ale byla to maminka malého synka, který měl vrozenou imunitní deficienci, nedostatečnost a byl odsouzen k smrti bez transplantace krvetorní buněk, které by mu vrátili tu imunitu, kterou on měl poškozenou vrozeně. A protože neměl dárce v rodině, tak i lékaři poradili, že by se mohlo tehdy zkusit sehnat nějaké dobrovolníky, které, kteří by měli podobné transplantační znaky a mohli by být jako vhodní dárci. A ona založila ten registr, jmenovala se Shirley Nolenová a to bylo v roce 1974 a to vznikl první registr dárců krevetvorných buněk. Pak začaly vznikat registry další, tehdy v té takzvané západní Evropě a v českých zemích teprve po, po listopadu 89 vznikly oni dva zmiňované české registry. A teď se vrátím obloukem k té otázce, kolika lidem. Za dobu své existence Český národní registr dárců Kreaturn buněk umožnil transplantaci více než dvou tisícům pacientů. Umožnil transplantaci a tím zachránil? Tím zachránil, tím jim dal šanci na život. Samozřejmě transplantace je složitý zákrok a provést transplantaci neznamená stoprocentní Uzdravení nebo stoprocentní vyléčení. Jsou typy leukémie, kde ta transplantace má velmi dobré úspěchy. 60-70 pacientů tou transplantací trvale vyléčíme, ale jsou uh, agresivní leukémie nebo jiné typy nemocí, kde ta transplantace takové pozitivní výsledky nemá. Nicméně umožnil tu transplantaci, tu šanci na to být vyléčen uh, více než 2000, dvou, dvěma tisícům pacientů. Uh -huh. A uh, jedná se tedy vždy o úplné vyléčení, nebo se ta nemoc vrací? Uh, u části, u těch, když mluvím o těch 60-70% vyléčení, tak to znamená trvalé vyléčení. U části a těch zbývajících 20-30% je buď, že se dojde ke komplikacím té transplantace, a... Nejrůznějším selhání orgánů a podobně, nebo že to tělo příjemce nebo ty krvetvorné buňky dárce se neschodnou s tím tělem příjemce, anebo že se vrátí ta nemoc. To jsou dvě takové rizika transplantace. Říká, Ale jedná se o trvalé vylečení u těch lidí, kterým to pomohlo. Doplňuje náš dnešní host, a tím je hematoonkolog Pavel Jindra. Pane doktore, co musí člověk splňovat, aby se mohl stát dárcem? Tak jsou to takové dvě hlavní podmínky. Jednak je taková nějaká osobnostní, že jsem rozmyšlen, že to do toho registru chci vstoupit. To je hodně důležité, protože vstupem do registru se nestávám automaticky dárcem kostní dřeně nebo kreatorní buněk. Vstupem do registru se zavazuji k tomu, že v případě, že bude na světě člověk, kdekoliv na světě, který potřebuje dárce a nemá ho v rodině, tak já budu ochotný mu ty kreatorné buňky darovat. Někdy v budoucnu obvykle Pravdou je, že většina těch lidí do toho registru vstoupí a dárci se nestanou. Nicméně slouží jako taková zásobárna pro všechny potenciální pacienty. A tak ten člověk musí vědět, že to chce dělat, ne, nesmí to být rozhodnutí nějaký unáhlený při nějaké náborové akce. Tak já to zkusím vstoupit tam, protože to vyšetření toho dárce, prostup do registru stojí peníze a pokud by se třeba za tři roky vybral jakoby potenciální dárce a on by nechtěl nebo ne, by nebyl dostupný, tak by to zdržovalo ten proces a mohlo by to toho pacienta samozřejmě byl ten průběh transplantace zkomplikovat. E, to je to první ta ochota a taková ta a vědět, že to chci udělat a že se k tomu zavazuji vnitřně, morálně. A pak jsou samozřejmě zdravotní předpoklady, musí mít mladší než 35 let a starší než 18 let, musí mít více než 50 kg a musí mít zdrav nejen subjektivně, ale i objektivně. A v podstatě to znamená to, že nesmím brát trvale žádnou medikaci s výjimkou hormonální antikoncepce u žen a samozřejmě s výjimkou třeba sezónní alergici mohou brát některé léky, ale jinak jsou také zdraví. Zdr, zdraví. Uhum. Je rozdíl v tom, jestli se stane dárcem muž či žena? Je, něk... je jedno pohlaví zkrátka lepší pro tak dárcovství, nebo je musím... to stejné? Není rozdíl? Tak samozřejmě v případě, že onen pacient má, má jediného dárce a je to jenom žena, tak je to jedno. Tak ona, ta žena, je samozřejmě ta zásadní a jediná. Ale v případě, že těch obvykle těch dárců vybírá se z více těch v té poslední fáze z více dárců, tak jsou o trochu výhodnější muži. Těch příčin je několik. Jednak je to samozřejmě, že ženy v průběhu věku, když vstoupí do registru, tak jsou třeba pak těhotné a kojí a to je no, po určitou dobu vyřazuje z toho, z toho uh, procesu dárcovství. Takže když za tři roky třeba odstupu do registru jsou zrovna těhotné a mohly by být potenciálními dárci, tak nemůžou. To, je, s těmi, to mají ti muži jednodušší. Další, dalším faktorem je váha. Uh, musíte uh, si uvědomit, že počet těch krvetvorných buněk, které dáváme tomu příjemci, se počítá na kilo toho příjemce. Musíte dát dostatečný počet těch buněk, aby se to přihojil, ta sníření. A když máte 100 kilového chlapa, který mu chcete dát krvetvorné buňky od 52 kilové dárkyně, tak si budete představit mm. ten nepoměr, tak je to potřebujete toho dárce, by měl víceméně podobné podobné váhové, váhové parametry. Mm -hmm. Takže i proto jsou ty ženy v tomto případě svým s z dárcovství, zde výhodněně a vždycky se preferují muži. Ale to neznamená, že nemohou darovat kveře buňky, protože pacientkama jsou samozřejmě i ženy, nejenom urostlí či obtloustlí chlapy. A, a taky se samozřejmě může stát, že ne vždycky máme možnost výběru. Hmm. Vy jste říkal, že je důležité také to rozhodnutí, že se chci stát dárcem a v případě, že budu potřeba, tak budu k dispozici. Je to ale vymahatelné, nebo když se zkrátka dárce rozhodne, že nechce darovat, tak vy ho ne. k tomu nenodnutíte? Není to vymahatelné, samozřejmě hmm. dárce se kdykoliv může rozhodnout. Do určité chvíle v tom procesu se může rozhodnout, že ne. Obvykle ten dárce do toho stoupí, do toho registru a pak nic, pak si žije svým běžným životem pracuje, má děti, raduje se, smutní. A někdy u části dárců, třeba po třech, pěti letech, někdy třeba jen už po půl roce se ozve telefon z toho z centra, z toho registru, kam vstoupil že je potenciálně schodný s určitým pacientem, jestli pořád je ochoten v případě, že bude stoprocentně schodný nebo že budou všechny ty parametry vyhovat, jestli je pořád ochoten dávat krvetorné buňky. A v tu chvíli on může říct, ne, ne, já jsem si to rozmyslel, tehdy jsem byl tuto, nebo teď jsem už nemocný, nebo mám nějaké tuto, tuto problémy, jedu na služební cestu, budu pracovat v zahraničí. Bez udání důvodu to může kdykoliv zrušit. Hmm, a děje no. se to často? Neděje. Dobře. Ale může se stát, že ten dárce třeba řekne, já jsem teďka měsíc na služební nebo na pracovní cestě ve Spojených státech a to transplantační centrum potřebuje toho dárce dřív nebo brzo, takže v tom případě prostě se vezme jiný dárce, ale on zůstává v tom registru a slouží k dispozici pro budoucí pacienty. Je s námi Pavel Jindrá, vedoucí lékař Českého národního registru dárců kostní dřeně a primář hematologicko-onkologického oddělení Fakultní nemocnice Plzeň. My jsme tady v připísničce probírali velmi zajímavé téma, pojďme ho probrat i na mikrofon. Ano. Mluvili jsme o jiném etniku, o jiné národnosti. Jste vy ve svém... Registru, schopni sehnat kostní dřeň, nebo máte kostní dřeň pro třeba Větnamce nebo jinou národnost, ano, my která jsme, není evropská. My jsme hovořili o tom, že ty transplantační znaky, ty tkáňové znaky, podle kterých se vybírá ta schoda mezi dárcem a příjemcem, jsou trošku specifické pro každé etnikum. A v tom mají ne trošku, ale velkou výhodu takzvaní běloši, my Evropané, protože v těch registrech u nás i po celém světě je většina vlastně bělochů. A pokud máme nějaké minoritní etniku, typicky třeba, když jsme hledali pro větnamskou, větnamskou dívku dárce, tak prostě je problém to najít, protože ta kompozice těch tkáňových znaků prostě není a těch dárců z jejího etnika je málo. Proto se i snažíme a oceníme vždycky, když do našeho registru vstupují etnické menšiny, Větnamci, Romové a podobně. Tak a vy tedy musíte případně hledat kostní dřeň v jiných zemích, jako třeba Spojené státy americké, kde je, řekněme, větnamských větnamské národnosti více a vy si tam pro tu kostní dřeň můžete takzvaně sáhnout, nechat si ji dopravit a tady a... transplantovat potom? Ano, ano to se, vždycky se ta kostní dřeň, ty krevetorné buňky se odebírají vždycky v té zemi, kde, kde, ten, kde je ten dárce a vezou se třeba přes kontinent nebo z kontinentu na kontinent k tomu příjemci a tam sem hmm. se mu podají. Jak to vypadá ten, nebo probíhá ten převoz takové vzácnosti, zejména pro toho pacienta? A tak uh, hlavně ona kostní dřeň. Říká se, ale jsou to krvetvorné buňky, protože my je můžeme získat buď z kostní dřeně, nebo tím, že zmobilizujeme ty krvetvorné buňky z kostní dřeně do periferní krve, tam si je získáme na speciálním přístroji zvaném separátor. To vypadá jako transfuze krve, to je takový plastový váček s takovou červenou nebo narůževilou tekutinou, který má obsah půl litru nebo v případě kostní dřeně až litr. A to je prostě ve speciálním boxu chlazeném, kontrolovaném teplotu. Má, musí tomu teplotu jako v lednice do Nesmí to být víc než 8 stupňů a má to nějakou expiraci. Do 48 hodin se to musí podat tomu pacientovi. Zajímavostí třeba je, že to má přísné procedury na letištích. Ten produkt třeba nesmí projít tím bezpečnostním rámem, protože tam je záření, tak by mohl poškodit ty krevitorné buňky. Mm -hmm. To musí být všechno ošetřeno. Tak. Takže v podstatě ty produkty létají, létají za pacientem. Jestliže každý rok je na celém světě provedeno kolem 20 tisíc těch nepříbuzenských transplantací, tak přibližně polovina z nich je provedena s dárcem z jiné země do jiné země, kde je příjemce. Uh -huh. A vy jste říkal, expirace 48 hodin, to znamená, že pacient už tady u vás je připraven a čeká na zásilku, to je, takzvaně... to je jedna z nejsložitějších věcí, jak domluvit tu transplantaci krevetunů no buněk, protože ten pacient před tím dnem 0, předtím den transplantace dostává speciální přípravu, která je přesně rozpočtená po dnech, speciální chemoterapii, speciální léky, které potlačují jeho imunitu, aby přijal tu dřeň, tak to je nesmírně složitá domluva v podstatě desítek lidí. Na jedné straně je ten, ten registr, ten dárce a ten odběrový tým toho dárce, na druhé straně je ta transplantační centrum, kde leží ten pacient a čeká na tu, na tu transplantaci. To musí být koordinované a synchronizované. Nicméně COVID, který nám stížil, to cestování a to vlastně převoz těch produktů mezi, mezi, mezi hranicema, tak nás naučil, že my si dokážeme v případě, že víme, že to cestování bude dlouhé nebo že je tam určitá komplikace nebo riziko zprodlení, tak si dokážeme ten produkt zamrazit, který ho konzervovat speciálním způsobem a pak ho v tekutém dusíku převést k tomu pacientovi. Tím se to dá. Obejít. A to jste začali dělat v době až v době covidu? To se rozšířilo hlavně v době covidu. Nicméně samozřejmě takzvaný čerstvý produkt, nezmražený, tak je vždycky, vždycky lepší. Je kvalitnější? Část těch krvetorn buněk vždycky během toho procesu zmražení a rozmražení e, v úzovkách zemřou nebo nejsou tak, nejsou tak Ale dá se s tím transplantovat dobře. Ladíte český rozhlas, jehož hostem je hematoonkolog Pavel Jindra. Jaký posun vůbec zaznamenala transplantační medicína za tu dobu, kterou vy věnujete? Tak já se transplantační medicíně věnuju od svého nástupu, od roku 1990, což je 33 let a první transplantace u nás na našem pracovišti byla v roce 1991. A ten posun, to je, to je nezměrný, ten je jako větší než od, koni, od konského spřežení po moderní auto. A když se začínalo, tak v podstatě jsme transplantovali lidi do 40 let věku ve výborné kondici ta nemoc musela být absolutně pod kontrolou. Dneska transplantujeme prakticky do 70 let věku, pokud jsou v dobré kondici. A ty výsledky, ta podpůrná léčba a vůbec ty transplantační postupy jsou mnohem mnohem sofistikovanější, jsou vylepšené, šijeme tomu člověku na míru tu transplantaci. Hmm. Jak se odhalí vůbec leukémie? Je to z krve třeba při běžném krevním odběru, obrazu? to je typicky, většinou to bývá tak. V podstatě, když má někdo leukémii, tak má v jeho krvetvorbě se množí zhoubné buňky a utlačují to normální krvetvorbu. A normální krvetvorba zabezpečuje červené krvinky pro přenos kyslíku, destičky pro protikrvácení a bílé krvinky pro, pro boj s infekcí. A když ta leukémie, ty leukemické buňky utlačují tu normální krvotorbu, tak se většinou to projeví příznaky, které plynou z nedostatku. Buď zase mu začnou dělat modřiny, začne krvácet, nebo má angínu, bere antibiotika a nezabírá to, tak mu praktiku dělá krvní obraz a zjistí tam, že má krvní obrazovou změny, které odpovídají leukémii. A nebo je to kombinace. Má teploty, dělají se modřiny, no a současně se mu špatně dýchá, zadýchá se do skudu, protože má málo červených krvinek. Hmm je, nebo kdo je více náchylný k tomu onemocnět leukémií? Hraje tam role genetika? A to, kdybychom věděli, kdo je více náchylný, tak bychom byli rádi. Nicméně obecně platí, že pro každé nádorové onemocnění jsou nejnách, je náchylnější. Čím je člověk starší, tím je k tomu náchylnější. Naštěstí, ono většinou v médiích, bo takové to povědomí je, že leukémie mají malé děti. Naštěstí ne, oni mají jeden typ leukémie, do těch pěti let a ten je docela dobře léčitelný. Ten naši kolegové dětští hematonkologové dosahují více než 90% vyléčení. Nicméně největší vrchol toho výskytu leukémie na 60 let. Čím je člověk starší, tak ta leukémie snadněji vznikne. Ono v podstatě ty v našem těle Každá buňka má tendenci nějakým způsobem zmutovat, zvrhnout se a začít maligně bojet. A když jsme mladí, tak si to ten imunitní systém ohlídá. A čím víc stárneme, tím snáze snáže se tato buňka vymkne kontrole, ta zmutovaná, a dojde ke vzniku leukémie. Hmm. Prostě se k nám za ten život se, nám, se v nás ukládají asi určité všechny ty genetické změny a mutace, a pak někdy po 60. Se máme. Snáze dostaneme tu leukémii. Hmm. A přeci jen můžeme i tak něco udělat pro to, abychom leukémii neonemocněli, kromě tedy asi zdravého životního stylu. Je něco takového? Tak zdravý životní styl je dobrý proto, že když bychom tou leukémii onemocněli, že zvládneme dobře léčbu, že jsme schopni podstoupit i transplantaci a je to obecně dobře. A jinak si neexistuje žádné nějaké specifické potravinové doporučení, že bychom se vyhnuli leukémie nebo podobně samozřejmě, pracovat ve škodlivých. Škodlivý výpadech laků a podobně, to jsou všechno kancerogeny, to může vyvolat jako je, jakékoliv nádorové bojení. Ale e, obecně e, neumím dát žádné, žádné speciální doporučení, který bychom se leukemi vyhli. Hmm. Postihuje lidi, kteří pracují duševně, kteří pracují manuálně, kteří jsou šťastní, kteří jsou nešťastní, v podstatě je to osud. Ladíte, Český rozhlas, jehož hostem je hematoonkolog Pavel Jindra. Jak probíhá vůbec transplantace kostní dřeně? Lze to nějak jednoduše laicky popsat? co děláte vy, když přicházíte na sal? Tak především rád bych tady vyvrátil mýtus, že transplantace kostní dřeň je operace. To vůbec není operace. To v podstatě, ona kostní dřeň, nebo my tomu říkáme raději krvetvorné buňky, protože dneska většinou to ne, není sama kostní dřeň, ale jsou to ty krvetvorné buňky z kostní dřeň vyplavené do periferní krve. Tak to je v podstatě pitlík, sáček, vak, který vypadá jako vak transfuze, jako krve a ten prostě dostanete a dáte tomu člověku ho do velké žíly, kanilu, má velkou žílu předtím. A oni si ty krvetorné buňky, normálně to podáte jako transfuzi krve, a oni si ty buňky sami najdou místo v těch kostní kde se usadí, doplavou si tam tím cévním řečištěm, usadí se tam a tam dají vznik nové krvetvorbě. V podstatě na tom procesu té transplantace krvetorných buněk, samo to podání, samotná ta transplantace, tak ta trvá půl až hodinku a je to skoro to nejjednodušší. Nejtěžší je toho člověka k té transplantaci dovést, tu leukemii nějak zvládnout, protože leukemie je nejčastější indikací k transplantaci, připravit ho na jídárce a potom zvládnout ty komplikace, které jsou potom převodu. Ta samotná transplantace, ta je celku jednoduchá. Nicméně celý ten proces transplantace krevetonu bujněky je nesmírně komplexní a složitý medicínský zákrok a náročný i finančně. Hmm. Takže uh, žádný operační sál, nic takového. Pacient je na pokoji? Pacient na svém pokoji normálně může se tři, přitom třeba dívat na televizi, může, může u toho mít svoje blízký. Přijde se stříčka mu na ten stran, co tam má ty ostatní infuze, které dostává. Tak mu tam přidá ten vak, samozřejmě dostává cizí tkáň, tak mu monitorujeme, měříme mu tlak a takhle dostává nějakou premedikaci, aby neměl alergickou reakci. A jinak prostě normálně na svém pokoji. Tak a kdy nebo po jaké době můžete sdělit nejen pacientovi, ale i jeho příbuzným dobrou zprávu, že transplantace byla úspěšná a že se vyléčil nebo vyléčí v dohledné době? Tak první takovou vždycky dobrou zprávou je přibližně po 12 až 16 dnech můžeme říct, že se ta kostní den přihojila, že se v jeho periferní krvi objevily nové bílé krvinky, destičky a červené krvinky, už začala fungovat ta krvetvorba. To je takový první krok. A pak nastává druhá fáze, která není o nic jednodušší než ta první fáze, kdy musíme balancovat mezi tím, aby to, ta krvetvorba dárcovská, která se usídlila v těle toho hostitele, aby to tělo přijalo jako vlastní, aby proti němu nebojovala. On se to člověku taky třeba změní krevní skupina, když dáváme Transplantujeme si krevní krvní skupinou. Hmm. Takže my mu dáváme léky, které potlačují jeho imunitu. A současně ale chceme, aby ta krvetvorná tkáň toho dárce to tělo trošičku jako cizí vnímala, protože ona pak jako cizí vnímá i ty zoubné buňky, které tam zůstaly a bojuje proti nim. Takže to je takový balans na úzké cestice mezi, mezi relapsem, to je to, to návratem té nemoci a naopak reakcí štěpu proti ostě Hmm. A Ale definitivní? Te definitivní se dá říct někdy po dvou, po třech letech. Yeah. Ale to neznamená, že ten člověk dva, tři roky leží u nás v nemocnici. To je doma a chodí na kontroly a pra pravidelně kontrolujeme kostní dřeň a všechny ty uh, sledujeme Jestli tam není známky přítomnosti nemoci a jak funguje takostnířeně a podobně. Hmm. Za tu vaši dlouhou, několika desítek trvající praxi, vybaví se vám nějaký pacient, který vás třeba příjemně překvapil, že jste to s ním viděl takzvaně bladě a pak se stal zázrak? Ano, vždycky takový pacienti jsou hmm. a to já vždycky říkám nemocným. Víte, když ta transplantace má relativně malé šance a ta nemoc je agresivní a jsou tam jiné komplikace, a se vám může zdát třeba, že 5% šance, šance je strašně málo. Ale, a na druhé straně, že 90% šance je, že to je perfektní, že to jsem skoro zdravý. Ale to je statistika. A statistika má kouzlo v tom, že vám to nějakým způsobem odhadne, ale neumí to říct individuálně. A když máte 90% úspěšnost transplantace, tak tam bude vždycky jeden ze deseti, kde ta transplantace mm -hmm. se je neúspěšná, kde se moc vrátí nebo tam dojde ke komplikacím. A naopak, když máte jenom 10% úspěšnost transplantace, tak tam jeden z deseti bude ten, kde se to povede. vždycky říkám těm nemocným, třeba budete jeden z deseti. A nebo jim taky říkám, představte si, že budete ten tedy, kde vyhráte život a štěstí a všechno, a která má každý desátý los vyhrává, tak si skoupíte všechny losy. Tak takovéhle šanci máte. Podívejte se na to takhle. Naším hostem je hematoonkolog Pavel Jindra. Proč jste si vlastně jako medic vybral hematologii a onkologii dohromady, nebo to bylo, šlo zvlášť po sobě? To byla náhoda. Jeden můj kamarád znal primáře Kozu a to byl vlastně zakladatel Českého národního registru dárců dřeně a ten, který jako vybudoval to hematonkologické oddělení a řekl, že hledá nějakého mladého, mladého doktora, kdyby, že mu tam chybí, tak jsem za ním šel, byl jsem asi v Páďáku na medicíně, no a on mě pro tu, pro, tu, pro ten obor natknul, vzal mě k mikroskopu a mně se líbilo, že si tam člověk tak trošku dělá sám tu diagnózu, přijde do styku s pacientem, léčí ho a současně, jak vyšetřuje tu kostní dřin, tak se na ní dívá pod mikroskopem, dělá si diagnózu. Tak mi to přišlo jako, jako hezké spojení a už jsem tam zůstal a nelitoval jsem. Hmm. Nikdy jste nechtěl toho. být chirurgem a řezat a ne. tak, být na ne. sále opravdu ten... Ne. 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 ne, nikdy. Nikdy jste potom nikdy. netoužil. A máte v rodině třeba lékaře? Ne, já jsem jste jediný, jediný lékař v rodině. Já jsem z dvojčat. Můj bratr Petr, sourozenec, dvojčat jsme. Dvoj, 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 Petr dvoj, a Pavel. přesně tak. Tak ten, to je, ten dělá v Záporu České galerie kunzistorika, takže úplně jiný obor. Hmm. A ještě předtím, než jste se stal medikem, tak měl jste třeba nějaká úplně jiná přání, nebo to jste vždycky toužil být lékařem ne. a pomáhat? Ne, ne. Úplně, úplně jiná přání jsem. Měl jsem vždycky, chtěl, já jsem chtěl studovat filozofickou fakultu anebo práva, já jsem byl humanitně zaměřen a právě ten kamarád, už byl začínající doktor, tak jen řekl, a to bylo, já jsem maturoval v roce 1984, tak říkal, a tu ty obory nechoď, to za komunistů to bude hrozné, budeš nešťastný, to nebudeš studovat anglosaskou literaturu, kterou máš rád a podobně. To bude politika, že jo, a komunisti. Dělat medicínu, to je čistá, to je věda. Tak jsem šel, to bylo rozhodnutí na poslední chvíli před a Analytoval jsem. Hmm. Analituju to teďka. Medicína je čistá, ale zároveň občas bývá i smutná. Jak nosíte si práci domů, nebo jste schopen přijít domů a třeba nějaký velmi smutný případ, který zrovna řešíte, vypustíte z hlavy, vytěsníte ho? Lze to? Já, to, já ten svůj obor vnímám jako na jednu stranu smutný, na druhou stranu vlastně pozitivní, protože ty lidi mají leukémie a je leukemie Některý ten typ leukémie je v podstatě nevylečitelná nemoc. A když se mě povede aspoň jednoho z těch deseti vylečit a vím, že i pro těch devět ostatních se jsem nic lepšího udělat nemohl a neudělal by nic lepšího pro ně nikdo na světě, tak jsem klidný, tak mám klidné svědomí. Hmm. A potěšující pro mě nebo povzbuzující je, že když jsem nastupoval, tak jsme u nějakého typu leukémie, agresivní leukémie vylečil jednou z deseti a dneska jich je pět z deseti. Takže vidím, že ta práce smysl má. A když přijdu domů a mám nějaké starosti, tak většinou si řeknu, jako no, tvoje starosti by ten se kterým si mluvil někdy před půl hodinou, když si odcházel z práce a předával z ho třeba službě, tak ty by tak chtěla si mít. Takže mě to spíš jako nedeprimuje doma ta moje práce, naopak. Takže jste díky tomu možná v osobním životě šťastnější, spokojenější? Neřešíte malicharnosti? Asi, asi tak. Jako já jsem obecně, obecně jako šťastný a pozitivní, takže malicharnosti neřeším a když přijdu do práce, tak vidím, že většina Problému, které máme, jsou proto, že žijeme, že jsme zdraví, že máme konflikty s kolegy v práci, s partnery a takhle. A to je všechno proto, že jsme zdraví, že žijeme. Hmm. Že nelžíme na pokoji, nečekáme na transplantaci a na dárce. Hmm. Na dárce nezaznělo tady číslo, kolik dárců je ve vašem registru vlastně? V našem registru se aktuálně blížíme 120 tisícům dárců, což je moc hezké číslo a patříme v tom našem regionu postkomunistickém ke špičce. To hmm. zajímavost na Slovensku, které je poloviční, mají, ve vš mají asi 20 000 dárců jenom v registru. Hmm. Takže pracujeme více než pětkrát úspěšněji. A velmi plně. a Využívá jí uh, také tohoto vašeho registru cizí země, nebo jak často uh, míří kostní dřeň od vás? Využívají. Je to, to takovou známkou státu. vlastně kvality těch našich dárců, nebo to, jak pracujeme dobře, protože v podstatě polovina těch odběrů jde pro naše pacienty a polovina pro ty do jiných států pro zahraniční pacienty. A naopak naši pacienti samozřejmě využívají zase i zahraniční dárce. Takže Češi pomáhají a moc se o tom neví. Pomáhají, přesně tak. Hodně pomáhají a dobře pomáhají. Pozitivní zpráva na závěr. Naším hostem byl hematoonkolog Pavel Jindra. Děkuji vám za to a ať se vám daří. Já také děkuji. schánou. Alex a host.